Lidi, kteří mají zaplacenou zálohu za dovolenou v příštích měsících, už cestovní kanceláře vyzvali k doplacení celé částky. A to i přesto, že zájezd se kvůli nouzovému stavu vůbec nemusí uskutečnit. Ze zákona lidé musí doplatek uhradit, jinak jim cestovka naúčtuje storno poplatek. Pokud celou částku uhradí, dostanou poukázku v hodnotě celého zájezdu a budou si ji moct vybrat do srpna příštího roku. Cestovní kancelářím nezbývá nic jiného, než aby opravdu trvali na doplacích. Pokud ovšem klient doplatí, tak se ten zájezd buď bude realizovat, anebo klient dostane poukázku v plné výši těch peněz, které cestovce zaplatil. Tato slova včera zvedla ze židle tisíce lidí, zejména ty, kteří měli jet na dovolenou v květnu a červnu a výzva na doplatek už jim přišla. Podle zákona zaplatit musí. Když nedoplatíte, může to cestovní kancelář brát tak, že jste ho sami stornovali, a v takovém případě vám může naúčtovat storno. Naopak pan Šulek má rezervaci až začátkem července a doplácet má v červnu. Tady cestovky radí vyčkat. Pokud se ale do června nic nezmění, může mu od cestovní kanceláře přijít stejný požadavek, uhradit desítky tisíc korun výměnou za voucher. Já chci si zaplatit za službu a ne za voucher, který nevím, jestli budu chtít využít. Když budu se bavit o částce nějakých 70-80 tisíc korun, to není úplně vyhozených pár peněz do větru. Pokud je opravdu o zájezdy duben, květen, červen, tak si myslím, že je více než jasné, že se asi těžko uskuteční. A pokud bude jasné, že se ani během července nebude moci vycestovat za hranice, tak by měla od těch zájezdů ustupovat a nabídnout těm klientům voucher na zaplacenou zálohu s tím, že to budou moci v budoucnu využít na jiný zájezd, například za rok. Podle opozičních poslanců toto vláda podcenila a stát by měl najít způsob, jak cestovním kancelářím pomoct, aby nemuseli peníze vymáhat po klientech. Nikdo neví, co bude. A pokud by tento doplatek měli doplácet, bylo by to existenční. Vláda musí připravit takový program, který prostě jim pomůže, ale nemůžeme ty peníze tahat z kapes daňových poplatníků. Takovou strategii prý rezort pro místní rozvoj už připravuje. Simona Šimková, Televize Nova. Lidé, kterých se zákon o poukázkách dotýká, ho považují za jednostranně nevýhodný. Plnou částku nechtějí doplácet a obávají se, že o své peníze přijdou. Paní Michála na zálohách červnové dovolené zaplatila skoro 13 tisíc korun. Do 12. května měla doplatit zbývajících skoro 30 tisíc. Určitě platit nebudeme, protože přijde mi tím, že vlastně jakoby odlet se určitě neuskuteční, takže mi přijde úplně hloupý prostě platit zájezd, na který neodletím. O osud svých peněz mají obavy i klienti velkých cestovních kanceláří. Ale já prostě ten voucher nechci. Já vím, že ho třeba nevyužiju. Jo? Já jsem chtěl letět tento rok, protože já bych měl pořád čekat na své peníze. 22. 3. již před měsícem písemně odstoupili od cestovní smlouvy. Po nějakých 14 dnech nám přišel e-mail, který nám sděloval, že uplatňují celkové náklady ve výši 24 tisíc. Tyto náklady nebyly nějak rozepsány, nebyly nějak dokladovány. Nikdo neví, jestli se bude moct cestovat za půl roku, za rok, jo, jak to bude dál a do kterých zemí. Jako vouchery bych pochopil proto, aby se nám tady cestovky nepoložily a neskrachovaly. Ale vouchery, za které si musí člověk ještě doplatit, nemám z toho dobrý pocit. Jitka Fárová a Petr Bača, Televize Nova. A ve vysílání je s námi ministryně pro místní rozvoj Klára Dostálová. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní ministryně, navzdory ujišťování, že lidé nebudou muset doplácet zájezdy, pokud nebude jasné, že na ně letos skutečně odjedou, je situace opačná. Jak se to mohlo stát? Tak zaprvé je potřeba říci, že v momentě, kdy samozřejmě podle okolností je zjevné, že se ty zájezdy nebudou moci uskutečnit, hovoříme tady teď tedy o samozřejmě duben, květen, červen, kdy samozřejmě jsou zavřené hranice, jsou omezené provozy restaurací, hotelů a tak dále, tak samozřejmě zákazník i cestovní kancelář, ta by teda bezodkladně měla odstoupit od té smlouvy podle občanského zákoníka. Jenže paní ministryně, tak to ve skutečnosti není. My se tady, 25, já se omlouvám, že vám skáču do řeči, ale my tady nemluvíme o zájezdech, které se teď prokazatelně neuskuteční o květnu, o červnu, ale o zájezdech, které mají lidé doplatit na červenec až srpen. A tam vůbec není jasné, jestli se budou nebo nebudou uskutečňovat, protože v tomto směru ještě nebylo rozhodnuto. Tak proč mají lidé doplácet plnou částku?
Tak pane redaktore, zaprvé v reportáži jste mluvili o květnu červnu, takže reaguju na vaši reportáž, kterou jsem slyšela. Pokud se budeme bavit o těch doplatek zálohách na červenec srpen, tak ty lidé teprve doplácet budou a tam samozřejmě je potřeba počkat, jak se bude červenec a srpen vyvíjet. Pokud by to bylo stejné jako teď, to znamená, byly by omezené v těch destinacích služby, to znamená, vztahoval by se na ně ten občanský zákoník podle paragrafu, který jste mě nenechal doříct, to znamená 2535 nebo 2536, tak může klient i cestovní kancelář odstoupit od smlouvy bez storno poplatku. A to znamená, ten voucher by cestovní kancelář vydala pouze na tu zaplacenou zálohu. To znamená, určitě klienti nemusí doplácet celý tu hodnotu zájezdu. Jenom pro vaši informaci, paní ministrně, v té reportáži se mluvilo o obou termínech, tedy jak od květnu, červnu, tak o těch prázdninových, řekněme. Co tedy uděláte pro to, aby lidé skutečně o prázdninách nemuseli ty zálohy doplácet, pokud nebude jasné, jestli na dovolenou odjedou nebo neodjedou? Vy tvrdíte, že ten zákon to umožňuje, ale třeba cestovní kanceláře říkají, že musí vymáhat plnou částku. Tak. Ano, my samozřejmě o některých praktikách cestovních kanceláří víme, protože mnoho zákazníků se obrací i na nás. My jsme samozřejmě poslali dopis jak asociaci cestovních kanceláří, tak samozřejmě i těm cestovním kancelářím určitým problémovým. My samozřejmě jako ministerstvo nikdy nemůžeme vstoupit do občanskoprávních sporů. Na druhou stranu, určitě pokud by to skončilo u soudu, tak to bude ve prospěch zákazníka, když i ministerstvo upozorňuje na některé praktiky, které jsou na hraně zákona. Na druhou stranu je potřeba ale říci, že samozřejmě chystáme program, jak pomoci celému odvětví cestovnímu ruchu, nejenom cestovním kancelářím, ale i hotelům, restauracím, lázním a tak dále. Chystáme takzvaný program COVID cestovní ruch, kde bychom chtěli bezúročné půjčky, samozřejmě s delší dobou splatnosti, protože zrovna odvětví cestovního ruchu je to odvětví, které má skutečně asi jedno z největších problémů. Paní ministrině, ještě jedno, abychom tady v tom měli jasno. Cestovní kanceláře se mýlí, když říkají, že musí vymáhat doplatek částky. Rozumím tomu správně. Je potřeba znova, pane redaktore, to rozdělit do dvou věcí. Pokud je z okolností zjevné, že nemůže zájezd nastat, tak cestovní kanceláře by měly odstoupit, i zákazník může odstoupit od smlouvy bez storno poplatku. Pokud ale zákazník teď chce rušit zájezd například na září, říje, jsme teď v takové situaci na... Ano, ale to samozřejmě teďko nikdo z nás nemá křišťálovou kouli a nevíme, jak se bude situace v červenci a v srpnu vyvíjet. To budeme vědět zhruba v květnu a nastane úplně stejná situace jako dneska v dubnu pro zájezdy květen a červen. Tak paní ministryně, já vám děkuji za informace a přeji klidný večer. Děkuji, nashledanou. Poslanecká